No takhle, když si to... Čau párci, já vás zdravím u nového videa a dnešním videu se budeme věnovat tady americkému Švédovi a to bude teda výměna poloos, nebo možná jenom jedný zatím poloosy tady na Švéďákovi, což dá rozum, když se budeme věnovat Švéďákovi. No ještě než se do toho pustíme, tak bych vás chtěl pochválit a poděkovat vám, že objednáváte pořád na e-shopu. To je neskutečně velký support pro mě a jsem rád, že se tam vracíte a že vás moje produkty, co vymýšlím a co tam mám, co jsou opravdu ozkoušený a sám je používám, že vás to baví a prostě mi to dělá radost. Takže snažím se, nebo budu se do toho snažit teď přes zimu ještě víc jako šlapat, rozšířit to a udělat nový produkty a podobně. No hele, pustíme se do toho, ale ještě předtím, tady mám jednu věc. No to je tady ten nádherný pejsek. Ježiši. No ukaž se. No ježiši, ty vole, to je tak nádherný pejsek tohle, hele. Zase na zadní, co? No ona je úplně šílenec, no jo, ježiši. Vykopni, pojď. Ne, tak to nepůjde, hele. Ne. Tak dobrý, hele, tak jim to tady ukážem. Tadyhle na pravý straně je teda tadyhle poloosa. To už mám z mojeho dárce, to je z 2,5, doufám, že to bude stejný. Protože tohle je vlastně 2,4 turbo a tohle je z 2,5 XCčka. To jsem přivez další auto kvůli dílům, protože kupovat samostatnou nebo samostatný poloosy mi nedávalo smysl, protože to auto vyšlo prostě líp a de facto už teď jsem z toho prodal jenom nějaký věci a mám to zpátky. Všechny ty peníze, co jsem za to auto dal a mám z toho plno dílu. Takže to je takhle. No hele, ukážem si jak na to teda. Musíme tady povolit tenhle sem šroub, to je nějaká 13. Potom si možná, no sundáme si brzdič. Tadyhle si povolíme tenhle ten šroub z toho ramena, spodního, no a potom ještě budeme muset povolit na té těhlici, tadyhle z ty dva šrouby, vytáhneme to, aby jsme si to vyklonili, aby jsme dostali ven vlastně tu poloosu, aby jsme měli volnou. No a potom ještě drží tadyhle, já nevím, jestli to tady půjde vidět. Nepůjde, to si musím vzít tady ukazovátko na tohle. Takže to máme takhle, ježiši. Tak. Tak, hledem na to, tady se to ukáže. Tak neukážem, protože je to vybitý. Takže jinak. Takže použijeme tady šajnovačku tuhle. Stejně budu potřebovat, že jo? Tak, hele. Jdem na to. Já to tady nechám, jestli to bude. No zrovna to nejde vidět. Ale tamhle, takhle jak je ten šroub, tak tady lens. To je držák vlastně toho ložiska té poloosy, tadyhle jsou takový dva, ze spoda se tam musí, jsou nějaký taky 13 a vytáhneme celou tu poloosu z té úhlovky. Tohle je ta delší teda poloosa, tam ta druhá, ta má takovou jako převlečnou, nebo takovou segrovku tam. Tam to je takový lehčí boj, musíte to zapáčet, musíte přeprat tu segrovku, aby vám vypadlo vlastně z té převodovky, ale dá se to normálně páčidlo a jde to, s trochou vůle a síly, jde to, že jo, Boďo? Jo. Jde to. Máš hlad nebo co? Ježiši. To je pejsek, hele. No a mělo by to jít, no. Mělo by to být v cajku, takže uvidíme, snad to bude stejný, doufám z té 2,5, to by mě mohlo dost zaskočit. Snad jo. No a uvidíme, jestli to vyřeší to klepání, ty vibrace. No. Tak uvidíme.
Pustíme se do toho, jdem na to. Tohle to úplně nebude asi oficiální postup, ale polosu máme jakoby vyndanou ven, takhle na štort. Je to teda napružený, protože tady jsou ještě nový tlumiče, co ani nevěděl, takže tady jsou úplně nový saxy. No a nám teďko zbývá teda vyndat jenom to, co jsem vlastně říkal, což jsou tamhle takhle vzadu, já nevím, co to je, jestli to je 13 nebo co to je, vlastně ten držák té polosy, respektive toho ložiska, co tam je. Takže to si vyndáme. A bude to cajk, no. Takže takhle si to vyvěsí, tady jsem si dal ten brzdový třmen nahoru a mělo by to být v pohodě, no. Polosa je venku. Tohle je ta původní, co tam byla. Když za ní tady vemu, já nevím, jestli to bude slyšet. No takhle, když si to... Jo. Sakra. A tady v té žádný vakl prostě není. Takže to bylo pravděpodobně ono. Takže já ji jenom očistím. Ona má lepší i ty prachovky, tady co koukám, než tady dlensta. Takže já tady jenom očistím tohle a mrzkne mi tam a sem to bude ono, jako. Doufám, že jo. Ten postup té montáže vlastně je stejný jako demontáž. Takže to tam vrazíme všechno, poutahujeme to a budu to projet. Jsem zvědavý, jestli to bude ono. Já si myslím, že jo, podle toho, co tady se děje, tak si myslím, že to bude přesně na té vnitřní, nebo na tom vnitřním kloubu. Tož by odpovídalo i těm vibracím prostě, jo. Takže, protože to šlo spíš, jako se mi zdálo, z pravý strany, že se to začalo chvět, to auto, takže to by mělo být řešení našeho problému tady s Amíkem, no. Vrátí se tam potom kardán a bude to hotovo, krasavec. Takže máme hotovo. Paní mi volala teďko, že pro ní budu muset jet, takže to aspoň vyzkouším. Se skládaný, všechno utažený, dáme jenom kolo, jeden to vyzkoušet a bude. Bude to krásný, doufám teda.
Teďko, když jsem stříhal vlastně tohleto video, tak jsem zjistil, že nemám konec. Já, jak jsem pospíchal, jak jsem odvážel ještě paní nikam, já už nevím ani kam, tak jsem nedotočil ten konec. Já jsem to chtěl udělat z auta, ale chtěl jsem natočit ten konec k tomu videu, ale nějak jsem se k tomu nedostal. Takže souhrn toho, výměna se povedla, bylo to přesně tím, nebylo to kardanem u toho XCčka, jak si někdo myslel, to se vyloučil vlastně tím vindáním, což už udělal bývalý majitel. Sranda je taková, že mi k tomu nedal šrouby, to jsme teďko řešili, zase jsme tam museli trošku jako laborovat s tím, protože ne všechny XCčka mají stejný šrouby, nebo ty podložky na kardan mají trošku jinačí jako rozteč těch šroubů, jo, co se týká těch podložek, takže to bylo docela sranda. No, nicméně vyřešili jsme to a ty vibrace, které byly nejvíc jako v 80 km za hodinu, nebo když auto akcelerovalo, šly vlastně z pravý strany z toho vnitřního kloubu, který byl evidentně prostě špatný a to bylo i vidět, jak tam byla ta vůle, tak od té doby, co se to vyměnilo, tak byl od toho klid. A je od toho klid a je to super, už to auto se dá normálně používat, že nebojíte se, že vám uletí kolo nebo něco jako jídlo. Takže můj úsudek, že to bude polosa, byl správnej. Takže nic těžkého to není vyměnit, jenom na té druhé straně, kdybyste měnili na levé straně u řidiče polosu, tak tam je taková ta segrovka, to už jsem myslím, že říkal, vy musíte trošku zapáčit, přepratý a ona vám pak vypadne, ta polosa ven, ta je ta krátká. A vlastně vyměníte, ta se dělá o trošku líp než tadyhle ta delší. Možná to je na stejno, ono to je jedno. Takže to je jenom tolik k tomu konci tohle videa. A já děkuju za to, že se koukáte, že vás to baví, že chodíte na e-shop, objednáváte si autokosmetiku nebo můj merch. Moc krát děkuju, díky tomu to můžu dělat zase dál takhle a investovat vlastně ty peníze zpátky do toho e-shopu nebo tady do aut a podobně. Takže ještě jednou moc krát děkuju, vidíme se příští týden, mějte se hezky, čus.